Školní rok se blíží pomalu ke svému závěru a vám už určitě školní lavice neskutečně chybí a právě proto vám doporučíme teďka na víkend další tři filmové tipy a tentokrát to bude s tématem školních filmů. Začneme trilogií filmů, německých filmů, která se jmenuje u nás Fuck you, pane učiteli. Možná vám ten název připadal naprosto pitomej, blbej, možná vám připadaly blbý ty plakáty, který ten film má. Ale nenechte se zmást. Tahle ta série německých komedií se opravdu inspiruje tím nejlepším z americké a francouzské školy bláznivých komedií a v tomto případě to funguje. Funguje to skvěle. Jasně, ten film je trochu pitomej, ale v rámci mezích nějaký snesitelný normy a zábavnosti, příjemnosti. Ten učitel je vlastně úplně darebák. Je to grázlík, hajzlík, který se do té školy dostane jenom shodou bláznivých okolností, ale samozřejmě zároveň v té škole dostává na starost třídu tak velkých sígrů, že vlastně jedině on je následně dokáže nějakým způsobem skrotit. Navzájem se potom pozitivně ovlivňují, to strašně dojemné a tak dále a tak dále, ale důležitý je samozřejmě především to kvantum těch neskutečně až drsných situací, které si navzájem tenhle ten učitel a ti jeho žáci k sobě dovolí. Je to opravdu prča. V tomhle tom případě bych možná doporučil skoro i český dubbing, který ještě podtrhává takový ten bizar level celého tohodle toho projektu, ale v němčině je to taky super, nebojte si titulku, běžte do toho, funguje to. Druhý film, druhý školní film, který musím doporučit, je řekněme takový rodinnější, smířlivější, sympatičtější, přátelštější, jmenuje se Škola roku, The School of Rock. Jestli jste neviděli tenhle ten film s Jackem Blackem v hlavní roli, okamžitě to koukejte na pravici. Ten film je samozřejmě o tom, jak to natřete člověku, jak to natřete tomu borci nahoře, stick it to the man, a plus k tomu samozřejmě to celý o lásce k rock'n'rollu v takový tý tradiční čistý podobě, čili basa, bicí, klávesy, kytara a zpěv a jde se do toho, jde se na to, jde se pořádně rokovat, AC/DC, Black Sabbath a tak dále. Jack Black předává svoji lásku ke všem těm klasikám rockového žánru, těm zhruba desetiletým studentíkům. Je to zábavný, chvilkama je to roztomilý, je to komediální, na konci je takový ten skvělý moment toho vítězství, který k těmhletěm filmům o outsiderech neodmyslitelně patří a celý to dohromady zkrátka dobře šlapě jako hodinky a vy si ten snímek chcete užít, pokud jste ho neviděli a pokud jste ho už viděli, tak 100% dejte znova, stojí to po každý za to. Třetí tip, který vám v tuhletu chvíli dám, je z našich českých luhů a hájů. Nemůžu než doporučit obecnou školu. Nedávno se v pražských Vršovicích strhly takový ty dřevěný budky, ve kterých se natáčely ty exteriérové scény tohohle toho už dneska naprosto klasického českého filmu, se kterým Jan Svěrák pronikl na českou filmovou scénu. Už tenkrát za to byl nominovaný na Oscara. Samozřejmě ten film je zábavný, narvaný hláškama, narvaný s takovýma těma nejrůznějšíma zajímavýma figurkama, který vás prostě baví sledovat, baví vás pozorovat, co vlastně udělají dál. A v takovýmto jejich nimrání tím každodenním životem, který je samozřejmě zábavný sledovat sám o sobě, tak je důležitý, že je tam potom ještě taková ta nadstavba, takový ten druhý plán těch naprosto zásadnějších a vážnějších událostí, který se do toho filmu daří tak jako nenápadně, nemanipulativně vpašovat, že si toho v podstatě skoro ani nevšimnete. Je to takový ten lék na kostce cukru a podle mě to funguje skvěle do dneška, ten film šlape jako hodinky a neříkejte mi, že jste jako malí ani jednou nepřemýšleli o tom, jaký by to asi bylo skákat z mostu na rozjetý vlak. Doufám, že to nebudete dělat, určitě byste neměli, ale v tom filmu se podívejte na to, jak to vypadá, plus jak tam vypadá všechno kolem. Stojí to za to. Jan Svěrák, obecná škola. To byly tři tipy na víkend. Nevím, jak u vás, u mě v tuhle tu chvíli prší, vypadá to, že bude pršet pořád, takže ty tři tipy tentokrát byly určitě potřeba a potřeba budou jednoznačně taky příští víkend. Takže, co to znamená, nezapomeňte nás lajkovat, sdílet, ale především taky dát odběr a
až dáte ten odběr, musíte jednoznačně kliknout na takový ten zvonek. Jinak je Facebook, teda YouTube, jinak je YouTube samozřejmě Lišák a Filuta, a pokud si nekliknete na ten zvonec, tak vám ta naše nová videa neukáže. Takže je potřeba klikat na ten malý zvoneček. Na Facebooku nás samozřejmě můžete sledovat taky, Facebook/ Fandíme filmu. Jinak se zatím mějte krásně a ahoj. Tak, co tam ještě máme? Film News a ty hudební. OK.